Takže čau, tady zase Nave. Já vás dneska vítám trošku speciálně u hry Minecraft, protože jsem vám ji slíbil, jak určitě víte. Minecraft určitě všichni znáte, takže nemá cenu, abych vám tady nějak dopodrobna vysvětloval, co to Minecraft vůbec je. A my se rovnou můžeme teda vrhnout na vytvoření nového světa. Bude se teda jmenovat asi takhle. Nave YouTube. Survival mode. Tak, nějaký semínko se sem hodíme, co třeba vidím. Kalendář s jezevcem. Tak. Struktury ano, default, ale ne, nechci, album součástku jo. Tak. Výborně, teď se nám teda vytváří nový svět. Doufám, že se spawneme teda někde pěkně. Nějaký pěkný oblasti. No, co to? Jo. No, to není zase tak špatná oblast. Je to klasická travnatá. Já mám tu čestku, tady už to svítí, to vidím. Tak, paráda, to jsem zrovna potřeboval. Dřevo, nějaký chleby, vezmu si jednu sekeru, ať můžu stromy. A rovnou si tady nakutám strom, že dřevo se bude hodit. Dřevo se hodí, pořád. Tak, to opadá, že jo, časem. Jo. Tak, ještě si tady nakutám trošku, ať máme do zásoby. Protože dřevo to opravdu potřebuju ke všemu, ke craftění. Úplně ke všemu. Tak, koukám na 17 dřevo. Já se omlouvám, já teďka vůbec nemůžu mačkat mezerník tím palcem, protože ho mám v sádře momentálně. Takže skáču tak, že sundávám ukazováček z Dčka a vlastně skáču pomocí ukazováčku. Tak, jenom abyste, kdybyste viděli, jako všimli jste si, že skáču nějak postiženě, hele ovce. Tak pojď. Blonko. Ráda, že jsou taky mačky. Už několikrát jsem se spawnul na místě, kde žádný ovečky nebyly. To je pro mě důležitý. Tak ke mně neutíkni. Já tě nechci sníst. Tak. Smínka teď nechci. Jídlo zatím mám. Tak, my jsme vlastně teďka na pokraji džungle. A já tady mám nějaký coco beans. Já teda nevím, jestli má cenu je sbírat, protože... Ne, já je si sbírat nebudu. Jako sušenky, který se z coco beans craftí, jako já moc nejím. Protože oni nepřidávají moc hladu, když to takhle řeknu. Takže já mám radši opravdu normálně steak, hele tady je láva. Steak z krávy mám nejradši, protože z krávy padá vždycky nejvíc masa, že jo? Tak já se tady ještě natěžím, když nemůžu nic najít pořád. Nějaké pěkné místo. Tak. Máte nějaký kripost. Tak ten tady teda nenechám. Ještě by tady takhle křivě rost, to přece nikdo nechce, že jo, z nás? Je. No to já vždycky takhle blbnu. Co tady máme zase coco beans? Tady bude hodně, co? 3, ty jo. Tak jo, fajn. Vydáme se směrem tam. To rozbiju. Takhle. Já bych si přiznal, tak já mám vlastně úplně ze všeho nejradši tyhle ty biomy. Já nevím, jak se to jmenuje. Já se hned podívám. Co to je? Jo, je to les normálně. Ne, tak les nemám rád. Já mám takhle tam, jak jsou ty hory, tak to mám rád. To se mi líbí. Tak jo,
teďka tady přeplaveme hold, když nedáte jinak. A zatím, jak tak koukám, tak myslím, že to není zase tak ošklivý svět. Že tady má hodně surovin. Vidíte, tady mám les, ok. Tady natěžím ty křivý kmeny. Protože to se mi fakt nelíbí. Tak ještě tady. Tak. Je takhle, já nemůžu vejš. No, to je jedno. Tak, stačí. Hele, my tady máme i poušť. Není tady někde takový ten pouštní chrám? Protože ten mi se taky docela hodil. Tam většinou bývají dobré věci. Ať už jsou to diamanty, nebo i iron by stačil určitě ze začátku. Prostě ty bugy zase světelný, no. No a to nevypadá vůbec špatně. Chrám tady asi nebude. Ale tohle se mi teda líbí, tam ty hory vzadu. Tak počkej, já se tady ještě porozhlídnu. Ne, tady nic se nebude. Jo, no tak tamhle z ty hory se mi ale líbí, tak tam si teda zaskočím. Já nebudu sprintovat, protože jídla je málo. Když to teda není moc hezký, tady ten vyvrcholek. No vrcholek, nebo jak bych to řekl. A je, takový chladů, tady bugy, tyjo. To je příšerný. Takhle oni tady mají udělaný. Projdeme to tady. Aha, první uhlí. Paráda. To si určitě natěžíme. Protože, jak víte, tak z toho dostáváme i zkušenostní body. A právě, že takhle z toho kutání se dostává hodně těch expů. A když máte jako po ruce, když najdete hodně velký ložisko, tak se na tom dá vykutat fakt hodně levelů. Což je paráda, takový možnosti u monster nemáte. Hleda, že byste si udělali expovní farmu. Tak, my jsme to tady asi vytěžili, bych řekl. Jo. A tady to je pěkně zabugovaný teda. Pojedu pryč, já to tady nechci vidět už. Tady máme uhlí ještě. Co bude hodit? No, jsou to takový ty nudný začátky, kdy se, že jo, hledá prostě nějaký vhodný místo pro domov, kde by se dalo bydlet, schání se suroviny, těží se všechno, co se najde. Ke mně uhlíčku. Tak. Já se omlouvám. Já jsem si asi vypnul... Ne, nevypnul jsem si zvuky, dobrý, je to dobrý. Protože chci, aby bylo slyšet mě, ale zároveň chci, aby byly slyšet zvuky vlastně v pozadí, že jo? Když kutám třeba, nebo cokoliv prostě, tak chci, aby to bylo slyšet. Ne tolik jako teda můj hlas, ale určitě chci to tam v pozadí jakoby kde hrálo. Tady je pěkná strž dolů, kam bych určitě nechtěl spadnout. Jo, a tam už máme zase džungli. Tak tady jsme teda nic zajímavého nenašli. Budeme ještě se podívat takhle rovně. Tam máme hodně uhlí, ale na to se teďka asi vykašlem. Tady si vytěžím ten strom. Je, no. Mě. Listí bych si taky vzal s dovolením. No, výborně.
Těžím do kterou. Tak. Nějaké plingy už nám tady podali. To je skvělý. Takže něco už 4 už máme. Stačí, já už to tady asi nechám. Si to mohlo, nebo ne, protože už je to jenom tohle list. Tak stejně tam nic nebylo. Se kouknu tam. No, myslel jsem, že to bude zajímavý, ale jako nic moc. Ty hory se mi teda nelíbí. Jako tam na tom světě mi hory líbí hodně. A začínám se nám smívat. Což znamená... Jo, hele, co to tady je? Lítací tady objekty. Jo, já něco řeknu a pak tam řeknu. Tak, jo, to jsou bugy, to je... Jo, já se omlouvám strašně, já jsem fakt strašný. Zkrátka se nám stmívá a my se budeme muset někam uchýlit. A už je tady tma. Už vůbec není dobrý. Počkat, na co vůbec hraju? Jo, já hraju Peaceful. Tak to se opám. To jsem vůbec nevěděl. A já se tady musím nutně někde zakopat. Teď akorát zruším ten bůh světelný. Je taky. Jo, ten už je zrušený. Tak já se tady musím nějak obestavět. Nekašlu na obestavování. Tady si udělám crafting table. Tak. Udělám si z něho postel. Teda ne, z něho ne. Udělám si postel. A hodem šup do ní, než tady vyleze na mě nějaký monstrum a spapá mě. Doufáme, že za náma žádný monstrum nepřijde. Je ráno, to je super. To je super. Zbourám si tady ten krafťák. Tak a my pokračujeme v hledání, stále hledáme vhodné místo pro náš domov nový. Nastávající. A já teď nám ubyl tady hladík. To je fakt strašný. Viděli jste to zase? To je něco. Tady fakt pavouček. Já ho nechám na pokoji. Jo, nechám ho. Jestli dám šíp. Mě šlo hlavně o tu kost. A tady už máme oceán. Tak to ne, to je špatný, to je špatný. Hele, takže přece jenom jsme dorazili někam jinam. Já jsem už se bál, že chodíme tady v kruhu, ale není tomu tak. Mám nějakou kejvku. No, kejvku. Takovou, ano, kejvku v uvozovkách. Takže my to tady vytěžíme, to uhlí. Uděláme si už taky nějaký krče, protože už se blížíme k staku uhlí. Což není vůbec špatný. A opravdu už by to chtělo najít si tady nějakou místnůstku, nebo nějaké místečko, kde se ubydlím. Nevšímejte si toho, že to tady kopu krupáčem. Právě teď budu zabíjet takhle postelí. Běžně mlátím postelí. V tom životě běžně mlátím krávy postelí. To je úplně normální. Tak, dále vidím, že tam se teda dívat. Na
dnešní už si nevidím, protože už teď se pohybujeme kolem hranice 30 minut a já bych ty videa fakt chtěl dělat kolem 20 minut, protože myslím, že to je tak, kdybych je dělal 10 minutový, tak to už je moc. Dám zase nějakou kravičku. Tak si kravičko. Padni dolů. Spadni. Kam to jde? Spadni, tak. Tak tady má, jo, tady už jsem byl, že jo? Jo, dobrý, tak OK. Já tady ještě se napapám, protože už nám opravdu ubývají masa. Tak super, to stačí. Tady takhle si vlezu nahoru. No. A pro ten dnešní díl bych to asi ukončil. Dneska jsme toho moc neudělali. Sami určitě dobře víte, že ty začátky fakt nejsou nějaký extra zábavný. Takže pochopím, když u toho videa bude nějaký dislike. Ale uvidíme, snad příští díl už narazíme na nějaký pěkný místo, kde bychom se mohli ubydlet, vytvořit si nějaký pěkný domeček a potom odtud dál pokračovat v tom Minecraftu. Takže se mějte krásně a u příštího videa se zase uvidíme. Čau čau.